Tak ahoj přátelé, soběstačnost pro mě je schopnost obstarat si základní potřeby bez vrchnosti. Vrchnost v dnešní moderní konzumní společnosti má formu nejčastěji korporací, oligarchie a s nimi spolupracujícího státu, takže pro mě soběstačnost je schopnost obstarat se bez toho, že bych potřeboval být někde zaměstnaný, bez toho, že bych musel chodit někde do hypermarketů, supermarketů, nákupáků, online e-shopů, prostě, že jsem schopný si obstarat svý potřeby v rámci svý rodinný a potažmo sousedský komunity. Jo, tam je hrozně důležitý, myslím, zdůraznit, poněvadž žijeme v době extrémního individualismu, že soběstačnost neznamená, že by si měl každý obstarat svý potřeby sám. Naopak, měli bychom se propojit my obyčejní lidi do znovu vlastně obnovit rodinu, aby byla funkční a spolupracující, a stejně tak bychom se měli pokusit udělat znovu z cizích vlastně sousedů blízký lidi, s kterýma budeme schopni spolupracovat, tak abychom si obstarali to základní, co potřebujeme, a nebyli závislí vlastně na tom devastujícím, destruktivním establishmentu.